Na krajském úřadě Jihočeského kraje proběhlo slavnostní zahájení fungování regionální fotbalové akademie. Když se na mě kolegové z FAČRu a z krajského fotbalového svazu obrátili s tím, zda by bylo možné nějak podpořit myšlenku regionálních fotbalových akademií, tak jsem neváhal. Rádi to podporujeme finančně, rádi to podporujeme technicky i organizačně a zejména si přejeme, aby nám tady v kraji a z kraje vzešly noví, já nevím, Karlové Poborští, Davidové Lafatové a další. Zkrátka kluci, který se tady u nás naučí hrát fotbal na špičkový úrovni a jednou na ně budeme pyšní, až se budou prohánět po evropských trávnicích. Ta sportovní obratnost dětí je žalostná. Byť nejsem tedy na to odborník, ale asi na to nemusí být člověk odborník, aby to dokázal posoudit. Je to vidět i v hodinách tělocviku. Děti se nepohybují, sedí u počítačů, dneska ven nechodí. To u té starší generace nebylo. Trošičku mě zaskočila negace z některých klubů tady, ale já si troufám říct, že historie ukáže, nebo čas ukáže, ne historie, že jdeme správným směrem a že i tyhle ty kluby pochopí, že je důležitý a potažmo pro ně výhodný kluky mít v akademii, protože dle mého je to první stupeň reprezentace a z těch akademií se budou rekrutovat další reprezentanti. Příkladem pro mladé hráče nebyl jenom Karel Poborský, ale také například Jiří Pokorný, který svému protihráči přednedávnem na hřišti zachránil život. Klasický zápas prostě B tříd, kdy hrajou starý Pardálové proti sobě. A první poločas neproběh v celku nic zajímavého. V druhém poločase se protihráč Jirka Miňha najednou prostě chyt za srdce, kleksi na kolena, já jsem seděl jako trenér na lavičce a pak jsem myslel, že po běžném souboji si dostal loktem nebo něco, no a když začali kluci od nás volat, ať voláme sanitku, tak jsem se tam rozběhl a už jsem prostě viděl fialový rty, křeč, jo, tak jsem začal masáž srdce, no a po chvilce se nám ho povedlo nahodit, říkáme super, ale bohužel ono se to opakovalo několikrát od nám během té resuscitace, asi čtyřikrát vypad. Takže jsme pořád prostě masírovali, drželi jsme ho při životě, nebo držel jsem ho při životě a pak přijela sanitka, ty už se ho ode mě převzali a naštěstí všechno dopadlo dobře. No. Ty jako emoce šly úplně stranou, to prostě ten mozek mi nějak přepnul a to bylo čistě strojový tempo, prostě jenom ho udržet při životě. No a ve chvíli, kdy prostě všechno už dopadlo dobře, kdy už vlastně odletěl i s vrtulníkem a tohleto, tak prostě když vám tam padají 50-letý chlapi kolem krků a brečí, tak se rozbrečíte taky, jo, to prostě, ty emoce prostě potom se provalí, no.